Ahoj, já jsem Pavel Bartoš ze Startup Boxu a mám pro vás 5 tipů, jak postupovat, když chcete založit vlastní startup. Číslo 1. Nejdřív si zjistěte, jestli vůbec bude o váš nápad zájem a zdali je někdo, kdo by si chtěl ten váš produkt nebo službu koupit. Číslo 2. Snažte se nezamilovat jenom do vašeho nápadu. Spíš se zamilujte do problému nebo potřeby, kterou chcete svým zákazníkům vyřešit. Číslo 3. Nedělejte zkratky, snažte se především co nejvíc naučit a co nejvíc dozvědět. Číslo 4. Přihlašte se do workshopu New Generation of Founders, kde se dozvíte něco o metodologii Design Thinking, která vám může po cestě velmi pomoct. A číslo 5. Přihlašte se do Startup Boxu, digitálního průvodce celým startupovým ekosystémem, který vás celým tím procesem provede a ukáže vám všechny možnosti startupového ekosystému. Hodně štěstí!